Většina fotbalistů má spolu dobrý vztah. Když už ne dobrý, tak se aspoň vzájemně respektují. Pak jsou tu ale některé výjimky. Někteří fotbalisti se totiž vyloženě nenávidí. Někdy za to může žena a jindy je to zase úplná drobnost. Kteří fotbalisti to jsou a proč se vlastně nenávidí? Jako úplně první, tady máme střet, který si mohl zaslechnout už na mistrovství světa v Kataru. Jedná se o Belgičany Kevina De Bruyneho a Thibauta Courtois. Všechno to začalo několik let zpátky, a to v roce 2014. Přítelkyně De Bruyneho totiž podvedla, když se vyspala s jeho spoluhráčem Courtoisem. Ta teda tvrdila, že to byla pomsta za to, že ji on podvedl s její nejlepší kamarádkou. Ať už to bylo jak chtělo, tak furt zůstává, že De Bruyne absolutně nesnáší svého belgického spoluhráče. Dokonce se říká, že tito dva spolu nepromluvili už roky. Samozřejmě mimo hřiště, ale jak jsme viděli na mistrovství světa v Kataru, tak to nefunguje ani na hřišti. Teď tady máme dvě obrovské legendy. Oba fotbalisti už v této chvíli nežijí. Jeden zemřel docela nedávno, a to v roce 2020, a ten druhý zemřel ještě později, a to do konce ledna tohoto roku. Možná už si uhádl, jednalo se o fotbalisty Diego Maradonu a Pelého. O Pelém se mimochodem v lednu dělal video 10 věcí, které si nevěděl o Pelém. A na Maradonu se ještě chystám, takže pokud ještě nemáš odběr, tak mi určitě dej odběr. Tyto dvě legendy k sobě ale nechovaly moc velkou náklonost. Někteří by dokonce řekli, že se až nenáviděli. Nejdřív Maradona o Pelém řekl, že jako hráč byl skvělý, ale přemýšlí moc politicky, neboli je prostě moc velký zaprodanec. A Pelé řekl o Maradonovi, že je nemotorný a nedůstojný, a taky označil Argentince jako špatný příklad, protože byl drogově závislý. I tak si ale nějakou dobu docela rozuměli. Hlavně v roce 1979, kdy se poprvé potkali. Pro Maradonu byl totiž Pelé velký vzor, ale jejich vztah se postupně zhoršoval. Nejdřív v roce 1982 Pelé kritizoval Maradonu, když byl vyloučen za to, že v baráži o mistrovství světa ve Španělsku narazil na Brazilce, a od té doby strávili desetiletí tím, že se navzájem kritizovali, a pak spíš tak jako pro média se navzájem usmířovali a taky občas chválili. To byly bývalé legendy, ale co ty současné? Samozřejmě mám na mysli Cristiana Ronalda s Lionelem Messim. Z takového venkovního pohledu bych řekl, že se tito dva fotbalisti navzájem nenávidí, ale taky je to taková zdravá nenávist, která posouvá oba fotbalisty dopředu. K sobě mají totiž určitý respekt, ať už teda na hřišti nebo i mimo hřiště. S kým má ale Cristiano Ronaldo takový menší beef, tak je Zlatan Ibrahimovič. Tady mi to spíš přijde, že je to hodně ze Zlatanové strany. Hodně často se totiž v rozhovorech a na sociálních sítích porovnával s Ronaldem. Například, když dal Ronaldo jeden z nejhezčích gólů jeho kariéry, což byly jeho nůžky proti Juventusu v Lize mistrů, tak na to Zlatan odpověděl, že to byl pěkný gól, ale měl by to zkusit z dálky 40 metrů. Taky když si jednou měl vybrat mezi Ronaldem a Messim, tak si vybral toho Messiho a řekl, že v jediné věci, ve které má Roncek napřed, je věk. A bylo víc takových výroků od Ibry, které bylo mířené přímo a taky i nepřímo na Ronalda. Ale proč tomu tak je? Někteří se domnívají, že by to mohlo být tím, že na Ronska žárlí, nebo že má snad jako jeden z mála na fotbalové scéně větší ego jak Zlatan. A to se mu samozřejmě nemusí líbit, protože se na tom docela zakládá. Ale taky to může být tím, že když Ronaldo přestoupil do Realu Madrid, tak tím prakticky vyfoukl místo Zlatanovi a ten na to od té doby nezapomněl. Ano, přesně tak. Některé zdroje udávají, že Real Madrid jednou chtěl Zlatana, ale nakonec vzali Ronska a ten mu tak zablokoval celý přestup. Jako další, tady máme střed z roku 2011. Asi hodně lidí ví, že Luis Suárez měl nějaké problémy s chováním, hlavně teda co se týče kousání, ale v roce 2011 si udělal nepřítele s Patrice Evry. Hrál se zápas Liverpoolu proti Manchester United a oba hráči do sebe šli, jako by se chtěli navzájem zabít. Po několika střetech to ale na oba hráče už bylo hodně. V průběhu rohového kopu se navzájem začali strkat a Evra na Suáreze vyjel, proč je tak agresivní. Ten mu ale naštvaně odpověděl, aby se ho nedotýkal, že nemluví s negrem. V té chvíli dorazil rozhodčí a zeptal se jich, co se děje, a samozřejmě Evra mu řekl, že ho Suárez rasově urazil. Rozhodčí mu na to odpověděl, že to pořeší po hře, hlavně ať teď nedělá nic hloupého. A Evra později v rozhovoru přiznal, že v té chvíli chtěl Suárezovi natáhnout a stálo ho to hodně sebeovládání, aby neudělal něco hloupého. Nakonec to ale zvládl a později po zápase se to řešilo. Suárez dostal stopku na 8 zápasů a pokutu 50 tisíc dolarů, neboli skoro 1,1 milionu korun. Každopádně od této chvíle se tito dva fotbalisti vyloženě nenávidí. Přesouváme se do roku 2006, a to právě na mistrovství světa v Německu. Do finále se dostala Francie s Itálií. A mně se tady jedná o střed kapitána Francie s obráncem Itálie Materazzi. Schválně by mě zajímalo, jestli dokážeš uhodnout tohoto hráče, neboli prostě toho kapitána Francie. Napiš mi to dolů do komentářů. A mezi tím můžu říct, že se dostal zápas do prodloužení ve stavu 1-1 a tento hráč se nechal ve 110. minutě vykartovat. Nakonec se i kopali penalty a Itálie vyhrála celé mistrovství světa. Už si dokázal uhádnout, co to bylo za hráče? Ano, jednalo se o francouzskou legendu Zinedine Zidana. Ten ve finále doslova zazářil. Jasně, dal v 7. minutě gol z penalty, ale myslel jsem to spíš, že zazářil trochu negativně. Ve 110. minutě se nechal vyprovokovat italským stoperem Materazzim a dal mu tu jeho legendární hlavičku. Ten se okamžitě složil na trávník a Zidane dostal červenou kartu. Materazzi po zápase tvrdil, že na tu hlavičku nebyl připravený, jinak by to dopadlo úplně jinak a červenou kartu by dostali oba dva. Proč ale vlastně Zidane takto vyjel? Materazzi měl na něj v průběhu zápasu osobku a hlídal si ho tak těsně, že to Zidane ho naštvalo. Ve 110. minutě ale Zidane řekl, že mu dá po vyhraném zápase svůj dres, čímž ho chtěl tak trochu vyprovokovat. A Materazzi se nenechal vyprovokovat a odpověděl na to, že si radši vezme jeho sestru.
sestru. Na to dostal hlavičku a taky vyhrál celý šampionát z Itálií. Zidane se nakonec i přes prohru stal nejlepším hráčem celého turné. Následně docela stylově ukončil reprezentační kariéru, protože toto byl jeho poslední zápas za repre. Takže ho ta červená karta a následné stopky nemuseli vůbec mrzet. Ale Materazzi ho vyloženě začal nenávidět. Představ si, máš ženu, se kterou máš 3 děti. Přestoupíš do nového týmu, kde si okamžitě najdeš dobrého kamaráda. Dokonce se tak skamarádíte, že letíte na společnou dovolenou, jenomže tento kamarád ti obrátí úplně vzhůru nohama celý život. Má poměr s tvojí manželkou a dokonce si ji sám po vašem rozvodu ještě vezme. Kdyby se tady toto stalo tobě, tak bys tady toho kamaráda asi úplně nenáviděl, že? Přesně toto se stalo Maxi Lopézovi. Ten si vzal modelku Wandu Naru, se kterou měl 3 děti, v roce 2012 přestoupil do italského klubu UC Sampdoria a zároveň s ním tam přestoupil jeho argentinský kolega Mauro Icardi, se kterým se okamžitě zkamarádil. Dokonce spolu letěli na dovolenou, jenomže Icardi měl poměr s Lopézovou ženou. Jakmile to Lopez zjistil, tak se s manželkou okamžitě rozvedl a Icardi ho logicky začal nenávidět. Přiznám se, že se mu ani nedivím. Ty jo? Každopádně Icardi si v roce 2014 vzal Wandu Naru, což je vlastně ta bývalá manželka Lopéze, a jsou spolu až doteď. I Icardi ho to ale trochu poznamenalo, a to hlavně v argentinské repre. Icardi hrál pouze 8krát za reprezentaci, ale právě tento problém zapříčinil to, že se na něj argentinská repre vykašlala a znovu ho už prostě nepovolali. Takže je dost možné, že si za argentinskou repre znovu v životě nezahraje. Teď tu máme fotbalistu, o kterém se poslední dobou docela mluví, ať už dobře, nebo taky špatně. Gerard Piqué toho za poslední rok stihl vážně hodně. Minulý rok ukončil fotbalovou kariéru, podvedl teď už bývalou manželku Shakiru, se kterou byl strašně dlouho, ale i tak dokázal udělat něco dobrého, a to jeho fotbalová liga Kings League. Teď nedávno dokonce měli finále celé ligy na barcelonském stadioně Camp Nou a celý přenosnil obrovskou sledovanost. Jednak to sledovalo obrovský počet lidí na jejich platformách, jako je TikTok nebo YouTube online, ale taky se prodalo až 90 000 lístků přímo na event na stadioně. O tomto se ale teď nebudeme bavit, teď se budeme bavit o fotbalistovi, se kterým se Piqué vážně nenáviděl. Asi tě nepřekvapí, když ti řeknu, že je to bývalý hráč Realu Madrid. Přece jenom tam Piqueho nenávidělo více hráčů. Ale teď se zároveň jedná o jeho bývalého spoluhráče ze španělské repre, Alvaro Arbelo. Několik let se oba tomu druhému vysmívali. Například, když byl Real Madrid vyřazený z poháru Copa del Rey, tak se jim Piqué vysmál, že nasadili nezpůsobilé hráče, což byla narážka hlavně na Alvara. Taky měli několikrát střed na sociálních sítích i v realitě. A nakonec to eskalovalo tím, že o něm Piqué řekl, že ho nikdy nepovažoval za spoluhráče a srovnal ho s kůželem. Nakonec po sobě začali tak vyjíždět, že španělský kapitán Sergio Ramos musel zasáhnout a trochu je urovnat. Znovu se nám objevuje ve videu Zlatan Ibrahimovič. Ten tady prostě musel být dvakrát, protože má spor s kdekým. Tentokrát se vracíme do roku 2010, když hrál za AC Milan. Na tréninku se totiž porval se svým spoluhráčem Oguchi Anievu. A říkáš si proč? Zlatan při hře na tréninku udělal na Anievu a nějaký brutální zákrok. Sice minul, ale to se obránci samozřejmě nelíbilo a vyletěl na Zlatana pěstmi, který mu to vrátil hlavou. Ano, slyšel si správně, hlavou. Nakonec došlo k souboji, který musel odtrhávat 10 hráčů a trenérů, než se jim to vůbec povedlo. A Zlatan si po souboji odnesl zlomené žebra. Říkáš si, co se stalo s tím druhým hráčem? Anievu byl taky nějak zraněný, ale hlavně po sezóně odešel z AC Milan. Už jsme se tady bavili o bývalých legendách Maradonovi a Pelém, i současných legendách Ronaldovi a Messi. O jednom hráčovi ze současných legend jsme se tady ale ještě nebavili. A to je právě Robert Lewandowski. Ano, nedávno jsem udělal docela povedené video o Robertu Lewandowském a to se můžeš podívat právě tady. A taky se můžeš podívat na další video, které ti doporučuje YouTube, a to právě tady. To by bylo tím pádem všechno. U dalšího videa mějte se krásně. Čus.